Vítejte na kanále Basi.cz a v tomto videu se podíváme na novinku sluchátka Meze Audio 105 Silva. 105 Silvy jste mohli už někteří z vás vidět v květnu na výstavě v High-Endu v Mnichově. My jsme tam byli, my jsme je viděli, slyšeli, byli jsme nadšení a proto jsme se nemohli dočkat, až dorazí. A sluchátka byla oficiálně, launchovali už kdy 23. takže včera. A teď si pojďme od nich říct nějaké základní informace. 105 Silvy jsou takým mezibodem, je to vlastně doplňuje to sérii 100, je to nad 105 AR, ale zároveň pod 109 pročkama. Cena je nějakých 12 990 a zajímavostí je na tom, že 105 Silvy na rozdíl od AR jsou vyráběny v Rumunsku, designovány i vyráběny v Rumunsku. A ty 105 jsou jenom designovány. Je to super vlastně, že doplnili tu řadu, protože tam byl dost velký skok, že 105 AR a pak až 109 jo, a rozdíl byl 10 000. 10 000 korun, no. Což je jako docela dost a tady vlastně udělali trošku takový ten mezistupeň. No a super je to, ale tomu se dostaneme později, že i ten zvuk vlastně udělali tak, aby pěkně zapasoval se mezi, což je úplně super. Z toho vlastně vychází, pro ty z vás, kdo neví, tak Silva je z rumunského forest, znamená to les a vlastně jakoby definuje to ten charakter těch sluchátek, ale k tomu si povíme až něco v té pasáži, která se bude zabývat zvukem. Si všimnete, tak 105 Silvy mají na sobě dřevěné prvky, podobně jako 109. 105 jsou, řekněme, jenom kombinace plastu a kovu. Tady je plast, kov a to dřevo. Všechny ostatní prvky jsou velice podobný, takřka stejný. Zase je to takový ten modulární systém, takže když se vám na tom sluchátku něco poškodí, tak se to dá snadno vyměnit. Takže ta opravitelnost, ta dlouhověkost tam je vysoká. Takže v tomhle to je stejné, drží tu svoji tradici. A co se týče měničů, Silvy mají opět 50 mm měnič, který je ze stejného membránu, ze stejného materiálu, jenom je teda potažený tady v případě Silva, tam je to potažené titanem, což se vlastně projevilo na charakteru toho zvuku, co se týče jako parametrů, jako citlivost a frekvenční rozsahy, a impedance. Tam si myslím, že nejsou velké rozdíly, když tak dáme do popisku, ale mně se zdá, že no, je to snad stejný. Je to snad jako takřka stejný, takže zase jsme u toho, co já prostě říkám všem, parametry tohle typu nejsou často rozhodující. Samozřejmě nízká impedance a vysoká citlivost hraje ve prospěch těm zesilovačům, že podobně jako 105 ARK nebo 109, tak i ty Silvy jste schopni rozjet na mobilu, už to řeknu, no. Jo, ale samozřejmě máme vyzkoušeno několik zdrojů, máme tady Pioneer, nějaký stolní zesilovač, zkoušeli jsme iBasso, zkoušeli jsme mobil, jsou tam rozdíly, jsou tam slyšitelné rozdíly. Je vlastně super, že oni k tomu dodávají i malý dongle, který vlastně připomíná takový, jak měl Apple, nebo vlastně ještě stále má, ten jenom jednoduchý kabílek, můžete si vzít kamkoliv, poslouchat kdekoliv. Známou Meze tak mají cestovní pouzdro, takže nemusíte se otáhat nic jako dalšího a jste schopni fungovat. To jsme mohli zmínit na začátku, vlastně, že součástí balení je takovýhle krásný pletený kabel, látkový, který se jako nemotá, což je jako výhoda, není to žádný levný, takový ten PVC, co se používá u těch levnějších řad. Končí to 3,5, je k tomu i adaptér, 6.3. No, ještě bych se možná vrátil tomu komfortu, protože to tady samozřejmě je stále zachované. Ty nejpohodlnější sluchátka vlastně dělá Meze, neznám asi nic pohodlnějšího než to, co dělají oni. A tady ta konstrukce je vlastně stejná, zase stejný velourový, je měkký, příjemný náušníky, skvěle to sedí na hlavě, netlačí to, jsou takový polštářky a opravdu je prostě tak, jak je známo, člověk si vydrží prostě celý den na hlavě, vůbec mu to nebude vadit. A hlavně i to pohodlí, až se ti ani uši nepotí, tak je jako výhoda. Jo, co se týče, když bavíme se o tom komfortu, tak za to může i ta nějaká nízká hmotnost. Když se budeme bavit tady o konkrétně těch 3 modelech, váží velice podobně od 330 do 370 gramů, jo, takže ty rozdíly jsou jako úplně minimální, všechny 3 jsou, včetně ty Silvy jsou velice lehké, takže to se mi jako na tom líbí, že i tady Meze zachovala v podstatě to, co je pro ně typické, a to je maximální komfort pro toho zákazníka nebo pro toho posluchače.
No, pojďme se mrknout na to, co nás zajímá vždycky nejvíc a na co vlastně sluchátka jsou určená, tak to je zvuk. Pojďme si říct teda, jak to vlastně se zapasovalo do té řady stovkové od Meze. Je to, jak už jsem zmínil na začátku, je to takový ten střed mezi něma, mezi 105 AER a 109. Fakt, jako musím říct, skvěle naladěné. Našli ten kompromis mezi těma dvoma zbylýma, k tomu si řekneme teda ještě potom, když rozeberu čistě jenom ty 105 Silva a vezmu to po těch pásmech, tak basový pásmo je krásně čisté, krásně artikulované, přesné, bez jakéhokoliv dunění. Je vidět, že se soustředí hodně na tu hloubku, na ten hluboký bas. Středobas dali velmi, velmi mírný, spíš takový, že tam téměř jako není, což někomu třeba může vadit, ale zachovává tuto čistotu toho basu právě, když tam není ta dunivost. Takže to zahraje přesně tak, jak má, což je úplně super a neunavuje to přílišným velkým basem, což některý ty sluchátka dělají a nezasahuje nikam jinam, prostě zůstává tam, nemá být. Střední pásmo je nádherně čisté, teplé laděné, v popředí a je to vlastně deviza tady těch sluchátek, to střední pásmo je dominující, je výborně naladěný. Tady je to fakt nádhera poslouchat jakýkoliv vokál, jakoukoliv píseň, co si pustíte, kde je dominantní vokál, tak si to budete užívat, to je fakt jako pecka. Meze dokázalo zachovat zároveň u takových krásných středů i ten detail a ty výšky jsou velmi dobře tak akorát naladěné, že cinkají, je to světlejší trošičku a tím ale zachovávají právě ten detail a doplňují všechno, nebo ten zbytek toho pásma a celkově je to velmi to ladění vyvážené, velmi neutrální, takže tady si myslím, že se jim to fakt jako povedlo. Za mě z té řady mě to sedí nejvíc, tady ty sluchátka. A když ještě vezmeme prostor, tak typicky mezácký prostě prostor není tak velký jako u těch jejich dražších modelů, že třeba Elite, Empyrean, samozřejmě tam je to jiný, ale na to, kolik stojí, tak ten prostor je velmi dobrý, lokalizace je výborná, tam asi není jako vlastně co vytknout. Je to neutrální, je to vybalancované, nikoho to neuráží v podstatě a jde vidět, že ten, kdo to ladil, že na tím hodně přemýšlel a že u toho měl ty svoje další sluchátka referenční a podle toho to jako naladil ty Silvy, že to stává se to u jiných modelů, nejsou to jenom sluchátka, ale i reproduktory, že často třeba ten výrobce, jak když přijde s nějakou novou modelovou řadou, která úplně vybočuje z nějakého důvodu. Ani neví proč. A to jsou podle mě ty momenty, kdy buď na tom pracoval někdo jiný, anebo ten člověk si vůbec nedal práci s tím, že neposlouchal, neskusil třeba to ladit podle už toho, co někdo před ním vymyslel. A tohle je ale přesně pravý opak, kdy ten člověk musel mít ty 105 ARK a ty 109 vedle toho a řekl, musíme být někde mezi. Přesně tak to udělali. Tam je fakt slyšet, že ty 105 jsou trošičku ještě víc do teplejšího tónu, středy tam nejsou tak výrazné, je tam větší středobás, takže to hraje takovým tím modernějším tónem. Já bych řekl úplně dunivějším. Jako, takhle, aby to pochopil každý, je to fakt trošku dunivější. Jo, tady je to právě, že úplně krásně vyrovnaný a pak jsou ty 109, které vlastně zasahují do takového lehkého Včka, že je to důraznější bás. To střední pásmo je tam ale vlastně hodně podobný, v podstatě skoro stejný jako u těch Silva, ale je tam větší důraz na výšky, kde to víc cinká. Spousta z vás zná 109, že vědou, jak hrají, a takže tohleto je vlastně fakt opravdu něco mezi. Když bych to možná řekl, vlastně ty 109 jsou takový ty nejsvětlejší, i když ten bas je tam větší, ale jsou vlastně nejsvětlejší. Tohle je střed, to Silvy a ty jsou temnější vlastně, když to tak můžeme nazvat. Tady je vidět, že to opravdu někdo věděl, jak má dělat. Prostě tady tak, to fakt tohle také naboostovanější, ale to se zase nemusí někomu ty výšky líbit a setkali jsme se s tím. Vlastně pamatuju si, když jsme četli a viděli recenze na 109 pročka a všichni to opěvovali, ale vlastně my jsme zjistili, že nám třeba ten zvuk třeba úplně nevyhovuje. Jo. A to z ní nedělá špatný sluchátka. Ale za mě třeba vyhovují víc ty Silvy. Teďka aj mě. Takže je to hlavně o ladění. Je to fakt ten zlatý střed mezi něma, konečně
přišli s něčím, co je vlastně úplně super a vůbec mi tam nic nevadí a hned bych si je odnes domů. Ty jsou fakt jako, za mě se teda hodně povedly. A za tu cenu jsou jako... A zaplnilo to, já nemyslím si, že tam byla nějaká díra, ale vlastně oni si asi řekli, že hele, pojďme udělat ještě nějaký střed, něco, co bude nad těma 105 a něco pod 109. A tohle se povedlo. A když jsme ještě u toho, tak u těch modelů, tak mám takovou neveřejnou informaci, že oni mají v plánu vypustit dalších x novinek. Tak jo, tak já myslím, že jsme o nich řekli úplně všechno. Vy jste se možná dozvěděli i něco navíc. Mm-hmm. A já bych vás jenom poprosil teda, abyste dali odběr, abyste dali like, po případě dislike, když se vám to nelíbí, co se stává. A napište tam do komentáře, jak to vnímáte vy, jak se na sluchátka těšíte, jaká sluchátka máte vy od Meze. Pokud potřebujete poradit, napište, já vám na to odepíšu, milý rád. Dole do popisku dávám i odkazy na naše sociální sítě. Máme Facebook a Instagram, tak když se vám bude chtít, tak tam nám taky dejte odběr a zapomeňte se na zvoneček. A aby nezapomněla to nejdůležitější, tak sluchátka si můžete koupit u nás na stránkách basy.cz, odkaz dole v popisku, anebo si je můžete poslechnout, odčíhnout, koupit u našich partnerů, kteří jsou taky dole v popisku a jsou z Moravy i z Čech, takže ať už to odkudkoliv, tak není problém. Takže si tam přijďte poslechnout a posuďte sami, jaká jsou. Já si myslím, že po té recenzi si je koupí každý, bez poslechu. Jo, jasný, jasná věc. Tak jo, tak děkujeme za pozornost a mějte se. Čau. Čau.